Ahoj lidi, zdravím vás, já Režděn a jdeme tady teďkon zase hrát hru Secret Agent. Takže to jsem tady rád, že teď budeme moct jít na věc. Takže dáme restore game a jdeme zase pokračovat ve hře Secret Agent, to je to třetí epizoda. Já jdu tady dohrát do konce tady tuhletu hru, takže jdeme na to. Jdeme na to tady. Yeah. Dynamit, to je. Já tam můžu vyskočit vlastně. Úžasno, nějak. Jo, to jsem tady chtěl dělat tady nějakou novou pevnost, jo, takže... Jdeme tady to kolonéře prozkoumat, aby šlo vymyslet nějakou taktiku tady, jak tady to kolo budu nějak dělat. Tak, jsem pozbíral hromady peněz. Nice, díky bohu. Tak to jsem rád, mám tolik peněz. A tak, brýle jdem zebrat, jasně. A brýle tady by byly. Tak a zničíme psa. Takže ano, ano. Bez zničen, a jdeme, zase dáme. Prošinky, tady by byly tady odkryté. A payroll zase. To je nějaká ta výdina peněz, nebo co oni tam mají, že to je ta výdina peněz, jak tam dávají ty peníze na ruku. Když tam dostane peníze, ten dotyčnej, tak to tam dáme. Já musím jít říct do druhých dveří nějak, ty vždy dveře, jo. Tak dveře, payroll, jo. Ale... Ale to nějak nešlo udělat ty druhé dveře. To nešlo udělat nějak lépe. No jo, a jak na to? Jak na to? Tam je voda, to asi nepůjde jenom tak. No a tam nejde jít. To než to otevře, tak tam spadne dolů, že jo, takže... To je škoda. Ale když spadne na borák, a už nemůžu nikam. Dobrý, takže tady to je tady menší chybička, dáme květiny a island map. Tady nemohu nějak nic dělat teda, takže jdeme teď vyřešit to, že půjdem. Na to znova, no, to je to celé. Tak nějaké ty náboje by byly tady k dispozici. Jo, ono jde jít vlastně ještě dolů, tady jdou. Jo, já jsem šel nahoru, tak já to dělám ještě jednou, tu cestu nahoru nějak. A tady nemůžu takhle vyskočit jako nějak, no. Dobrý. Tam je disketa, to pojďka, tak. Tak já půjdu tady pro disketu jdu. Tak, co budeme motherboardy zase. Tak nepočítáš, že jsou částky, že ano. Je, on má hrdina, ten vylepší, to vylepšené střílení, že tady lépe střílí, dobré. Tak musím tady vyskočit, já víc se mi to předtím povedlo, tak to tak nejde, no tak. Na konečně, doba zase. A jdem, výšku nám co děláš, takhle se skáčeš. Opaska jako dále, tak jdem pro bílé, co odkryjí pošinky. Výšek vesel už někde. Zase to je jako program, aby byl znovu zdekonstruován. Ale to by mohla se být nějaká duše, že jo, to jak udělám, že... To není ani tak jako nějaký program, nebo co to... Spíš nějaký software, no. Jo, počkat, jo, tady vezmu nahoru ten klíč, který nějak... Se dostanu tady nahoru, takže já jdu pro ten klíč, aby to nemůžu udělat. Jo, tady seberu. Tak, a půjdeme tady skrz, jo. Tak, takže půjdeme tady skrz a zase... Jo, počkej, ono to vyskákat nahoru, to jsou ty mrvíci, to tady vyskákat teda, takže je dobré, tak... Tady těmi plošinkami krásně odkryte, to je dobré. A půjdeme zase skákat. Tak, musím tady proskočit nahoru, dobrý. Tak, jdeme tady do těch druhých dveří. Aha. A budeme bojovat s robotem, tady proti robotovi, tak. Ale když jsem říkal o tom Falloutovi, tak si myslím, že tam mají být nějací roboti.
Já nevím, tak měli by tam být jako jo, nějaký ti humanoidní na pomoc. Pak by tam dále měli být teda jako, já jsem tam snad... Nevím prostě z čeho tak usuzuji teda, nebo se nevím proč nic takového jako vyříkám. Ale... Já musím teď jít vypnout laserové pole. Jak říkám tady o nějakých těch robotech z Fallout Tacticse. Asi by tam jakoby měli být jako jo, tak nevím proč to právě myslí no. Já myslím, že tam jsou ty golové, že jo, nějací ty mutanti, no a párači. A jestli tam jsou ty roboti, teda to nevím, ale vím, že tam jde jezdit v těch autech, že on se jako ten hráč může pořídit auto a tam jezdit. Takže to tam jako má jít, no, jezdí se teda v autě. A teď mi dám to, kde bych mohl nechat. Nevím prostě, kde bych, kam bych mohl dát ten floppy disk, teda, takže se na to tady ještě podívat někam jinam tady dále. Tady jde skočit dolů, ale tam bych skočil do laseru a to nechci, ty chci právě vypnout. Takže se jdu podívat ještě někam jinam, kde by... Bylo nějaké to vypínání. Takže laser. No ono to je tam zabezpečené těmi modrými dveřmi, ale tak ty modré dveře. Tam jsem, tady jsem zkoušel už skákat a to mi tam nešlo jít. Takže to musíme vzít nějak spodem, někud jinudy. A ten spodek, jo to je tady, takže ten spodek to jsem našel dobře, takže... Takže ten spodek by tady měl být, ale tam musí tady nějak přeskákat po těch stolech, ten stůl. To musí nějak vyskočit, ne? Tak uvidíme, jak to půjde. Uvidíme, jestli tam jestli se podaří skočit z toho stolu, ale to by mělo jít, že on tam jako doskočí ten hrňa. Takže to vyzkoušíme ještě. Teda jako mělo by to jít, ale jak se to povede. A asi bych to měl tak nějak udělat, jako, takže. No a nějak to nejde teda. Tak se jdu podívat, počkat, ten satelit ten se tam rozstřeloval. Ten sud nějaký, proto přesouvací sud, ale nevím jestli tady bude, to nevím. Nevím jestli bude přesouvací sud, ne? No. Takže ty cesty, to vypadá díkon tady trošku, nemilé tady. Nevím tady, jak to teďka mám udělat. No, takže jdu ještě vyzkoušet skákat tam, jak je ta... ten stůl, tak z toho stůl. A jestli tam se tam podaří tady proskočit, tady uvidíme. Počkat, na tu helikoptéru by nešlo nějak vyskočit. Tak, helikoptéra nic, jako nemůžu nic dělat. Tady můžu dát i zatím dynamit, že? Tak jedna možnost ty modré dveře, že ta, počkej, než lidi vyskočit. Než lidi nejde vyskočit. Tak to nejde no, tak dobrý, takže... Takže tady tohleto kolo tady nevím zatím jak na něj. Je taková škoda, jako, že to nějak nejde udělat jinak teď, nevím prostě. Takže kdyby zkoušel ty modré dveře, ale jak je tam ta voda, tak to mi přijde takové divné, jakože bych tam měl skákat a rychle tam dávat ty modré dveře. Tak prostě nevím, jak se to povede. Jiná cesta zatím není, no, jiná cesta zatím není, že jo, takže na tom týkon spadu rovnou. Dobrý. Tak kdyby zkoušel tady trénovat ty dveře, jestli to půjde. Modrý klíč bych měl, když tak, ale ty dveře, to je takové divné. Jo a takhle to jde, jako jo, takže ono to... Jakoby jde jo udělat, ale tak on to tam rozehrane i dobře celkem, ale je to tak jako, že tak těžce udělané, tak to je jako těžké, že jo, tak to je samozřejmě věc, no, jedna z vašich věcí zase na chvíli bude nadávat tedy hodně, asi. Tak jsem jenom sundal, jsem koukal, tak to bude být, se musím sám pochválit, budeme se poskakovat tedy modrými dveřmi. Ale, no tak to by mělo být dobrý, Tak, jdeme, další
Já se rozhoduji mezi tím, co budu natáčet, mezi tím Falloutem, Tacticsem, nebo Necrovisionem, anebo Metal Gear Racingem. Takže to s těmi roboty, to by tam nějak mohlo navazovat něco, nevím, bych to tak udělal. Přijat, že tady vezmu Pantera. Když něco vymyslím, co bych tam tady dával, co tam tady budu, co budu hrát za hru, tady ještě uvidím, nevím přesně. Takže jdeme na věc, jdeme na věc. Jo, tak se musím tady pozbírat už. Tak tak a ten klíč tady nechám teda nějak, takže tady to už jen to vyskáčí nahoru a bude to. A jdeme. Tady se to komu projít, já tam jdu dát. Počkej, takže to udělám potom, tady vím, že udělat tohle. Tady půjdu. Tak a tady odstraním laserová pole. Ta-da-da-da-da. Bach na větrák jenom. No. Zatím to jde dobře, všechno, takže jdeme nahoru. A tady budu potřebovat teďka. Tak ten klíč. Tak já jsem klíč ještě nechal, já se ho chci nechat právě. Nepoužívat na ty dveře, tak ty dveře tady nebudu otevírat a jdeme teďka. Já tím vždycky jsem tam mohl ještě pozbírat, tak jdu. Tak jdu pozbírám ještě. Tak, medvídky. Jo, a tak, to by bylo. Jdem. Teď vyskočím tady. A jest, tak, skáče, tak. Je. Možná jsem udělal dobře, že jsem tam ty věci nechal. Tak, dobrý, to bylo v pohodě. Adem. Tak na věc. Tak, klíče by byly, těch by bylo dosytosti. Peníze taky, já teďko tady mohu spadnout dolů. Jo, a tady už to mám teďko pod kontrolou, tak je to v pohodě, to je dobrý. Takže už to chápu, to je dobrý teda. Ale akorát tady jezdí dělota, no, tak. Takže to je jako jediné menší nebezpečí, no. Tak, tam nemůže střílet teda na hrdinu. Tak. Dobrý. Já tam nemůžu střílet teda. Dobrý. Tak to vezmu a jdu pryč. Dobrý, v pohodě, takže se to povedlo tady, tady zatím to projít. Takže mám dynamit, zničený satelit a teď už mohu tady jen do dveří. Tedy já to tady odbouchnu, tak můžeme teď vyzkoušet jenom takovou srandičku, jestli počkám, až přijede ten robot a vyzkouším, jestli ten dynamit zničí robota, jestli když tady takhle pojede, tak jestli ho to nějak zničí, on tam určitě to je to nějak podal, robot odjíždí ze základny. Dobrý, to už jo, no tak to jsem teda moc brzo teda, ale tak dobrý, takže 25 000 tady jako bonus jsem získal. No. A já tam udělám. Ale viděli jste to, co s tou bombou, když jsem dal tu bombu, že to zraní toho nepřítele, to určitě zavdalo ke kosmíkovi, ke kosmo, kosmík adventure, ke hře. Že ano. To mám mimochodem natočenou tady, to se pak můžete koukat po to třeba. Budeme pokračovat jako další základnou tady ve hře Secret Agent. Se mnou s Radierm, takže jdeme zase pokračovat další základnou, procházení hry Secret Agent, je to té poslední třetí epizoda. Ach jo, no, škoda. Tak to, to zase ježmere. Zase zraněný agent, no tady jdem proskoumat tady aspoň. Tak, ale, tak skoro jsem už získal, nevím, tohle mohu dostat skrz nějak bezpečně, uvidíme. Uvidíme, jak se to povede se Secret Agentem tady. Takže. Tady máme zase nějaké rakety, to to střílejí po agentovi, to to střílejí po jem. Aha, on tady byl zase to další z těch nepřátel, no dobrý. Takže nebezpečně nikolo, to je dobrý. Let to be dangerous. Tak. Tak to je v pohodě, krása.
A půjdem, tady zase na věc. A uděláme to tak, že... Takhle těžké kolo tady... Takže ty peníze právě sbírat ještě, no, teď zase dostal agent zásah, že jo, takže... Takže to je problém tady, tady jsem to kole. Trošku extrémní kolo. Tak, jdeme tady přeskočit. No, dobrý. Těžké to, tady ta místnost, to je nějaká těžká teda. To je nějaká těžká. Jdeme... Ne, to jsme to udělali jenom. Dobrý. A půjdeme... Tady pokračovat, tak aspoň. Tak. Jo, tady budeme zase otvírat tady nějaké neviditelné... Jo, je dobrý tady. Takže budu potřebovat na otevření té neviditelné cesty, zase plošinky budeme odkrývat tady. Helikopteru musím nějak přechytřit jenom, takže... Já mu proběhnul pod ní tady, nevím. Aha, už po mě si dostáváme nepřátelský panďák. Ninja. Tak to by bylo. A jdeme na věc. A tady máme brýle tady, dispozici, krása. Ale to bylo jak na začátku ty brýle, nebo co to bylo, to je teda dobrý. To je to těžký kolo, to ne? S raketami, samé rakety, nevím jak to zase takový problém není, a těch raket tady může být hodně celkem. To je trošku přeraketováno. Takže jdeme tady, naštěstí se nezaráží secret agent tady o prošinku, tak dobrý. A půjdem skočit, tak hop. A je to. Samý hry, takže. Jdeme tady přejít, tak satelit jdeme vyřešit, aspoň nějak, ale tady to skočilo, dobrý. Ne, ježišmar, na to musel, je to se zaskočilo tady, pane bože, to není možný snad, no to se dobré, no je. Ne, tady střílí zas, ale to nemůže utíct. Ne, robot, ne, to není fajn, že tady něco napravovat. Ach já, robot, ne. Tady bude zase ten robot podat obyvat tady na začátku, nebo co, tady nemáš vůbec co dělat, ty robot tady jde, no. Já jsem zničil. A mimochodem tady ve skladu zbraní se najednou z ničeho nic spustil, robot začal lítat po skladu a dělat zase své svatozáře. A tak oni ti roboti jako střílí ty svatozáře, no. To je těch science fiction filmech, no to mají všude, že střílí ta žlutá kolečka nějakou. No jasně, to je kolečka. A vystřelí vždycky. Kolečko. Oh yeah. Ne. Jako, yeah. No tak to už jedno, srdcený robot. No. Ach jo. Vytávám sutra. Hurá. Jam, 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 jam
vytvářel takhle blbě, co na to ne, chci bys to vytvářel, prostě by to bylo v pohodě, tak jdem za to, tak ty jsi mě poznal, a ten robot se bude teďko dobývat jinde, no, víc, teďko se objevuje jinde, že jo, tak to je jasný. Teda znovu, že to bylo, aby se neobjevalo půlek, přibyt to měli tady. Takže byli už zase rentena všechno bez problémů, tak jdeme teďkom pokračovat. Jdeme tady pokračovat. Tak jdeme dále. No, jsi spadl na bonáky zase pro změnu. Dobrý, jo. No, robot. Dobrý. Když má, já jsem se o něm musel znovu zranit. No tak to je jedno, tak já teďko nebudu umírat, to udělám to, no, teda aspoň tady to kolo, když tak, když už. No, nebudu to řešit nějak jinak. Jsem udělal kurmo rozhorců, ne, tady na jednom místě zase, co tady to nahrál tuny. Rozpotal agentu zase, to je tady. No je. Tak, teď to vyšlo, jsem aspoň agenta nějak nezničil, půjď znajděl nahoře. Stropní pojízdné dělo, tak. Ježmarja, to teď on, to nemělo střelit, ale no, tak dobře, že jak zase nemá zdraví, to je dobrý. No, teď tady ty peníze musím nechat, to už mi na nějakým skoro nezáleží, to už mi záleží na úspěchu mise, že jo, takže vlastně, to už to vyřešit, nějak jinak. Nějak úplně jinak. Dobře, skočit. Pokračujem. Jo, ty se zničíš dominou, je? No. To je drsné, zase. No, ty tady zase robot bude zjistit poradu kola zase nějak od začátku, jo, takže to nejde. Dáme. Kvít, tam tady Island Map, jdeme. Island Map, haha, tak jdem. Tak to bude, jo, robot už zjistit zase v poradu, jo. Tak. Dobrý soud prázdně nějaký a on se s ním secret agent tak vyhraje, že to používá na všechno možné. Soud tak má rád, se s tím tak užívá se s sudem. Jo, ten soud tak baví, Se posouvá soud, ten je šťastný. Oh yeah. Vyřeší, co? A robot zase jde, ježmarja. No tak dobrý, tak to je jedno, tak ten jeden bod zdraví, to jsem to ztratil, tak to ještě tak nevadí, no. Jdeme vyřešit robot a rychle. Jdeme, skoro, tak náboj, oje. Krása, náboj, spousta náboj. Mám 39 nábojů, jsem šťastný, rozpočtu nábojů, aaa. Mi to šlo, ale to zase nějak nejde, jsem zase udělal nějak špatně, co je, no. Já spovím, že předtím dělám, mám trošku ustoupit, aspoň ustupovat trošku, protože mám to s tý, co teda tak divně, tady ten, co s tím dělám, ten je zbrutální. Stropní dělo, to předtím musím si trošku ustoupit na stranu, protože jak jede, jo, tak jako, musím ustupovat jako hodně, jo, protože tam si trošku před tím secret agentem, že jo, tak jako aby to bylo hratelný, tak jsem to tak jako stříný a to jde jako zvládnout, jo, akorát, že před vás tady ty roboti, kyborgu, vyřešit, jo. Tady ta šokopta tam jede zničit, jo. Zase mi jede zastavit, začne tam střílet, tady jsou nějaký střely. Tak vždycky. Hele, ta šokopta tady vypadá jak ty brýle. Oje.
Dobrý, tak jdem. To je ty brýle, no. Dobrý, tak to jsem rád, budeme moc pokračovat. Pokračovat, bez problémů. Dobrý, už nestřílí, tak chodně, dobrý. Tak, a tady budeme řešit plošinky, už mám poslední život teda, tak doufám, že je to poslední život teda, vydrží ještě, Secret Agentovi. Já tam spadl nějak na tom minulý, jak tam bylo, co to dopadlo teda nějak špatně, nebo jak tam bylo, co. Tak, a teď se to povedlo teda, dobrý. Jo, ještě se to povedlo. A co tady, jo, tady. Tady zase zhromada nějakých těch konzolí a tam je do té bedě modré, tam má dát právě. Já jsem ho deaktivoval, to je tady zlá pole, no takže on tam mě dá tu disketu, já jsem ji měl, takže jsem ji tam dal, týkon už jenom utíkám někam prizes a jdu pro dynamit. A dynamitem se dostanu už jenom prizes základny, ale musíme jít ty dveře ještě, no, tak to nevím, kde jsou zase. To nevím, kam se zase podělí. Dobře, to bych jde tam na sjátku, že ono. Tak ne. Právno, pošel tam tako námít, takhle nejde jdou, takže tam musím mít si nějak, tak uvidíme, jak to dopadne. Uvidíme, jak to dopadne. Tak helikoptera střílí, dobrý, já jdeme tady, já jdeme spryč. A tady je ten východ, jasně, tak tady dáme dynamit a je to hotové, dobrý. Tak je to pohodně, ty ne. Dobrý. No lepě to nešlo. A tady těch pevností ještě hodně k dokončení, takže já musím ještě dokončit. Ještě musíme dokončit nějaké ty pevnosti, musím vyčistit. Jenom tam skočit na ty boráky, oni jsou vidět, jako vyslovně, že nejsou vidět, jako fakt, že ne prostě. No jo. A tak pevnosti vyčistím teda základny, nepřejmě to. Ježišmarja, to je střelil hrdinu. Čistím od nepřátel, tak to nejde stopnout teda ještě pro změnu. Další změna, no, tak tady to naštěstí jak nikoho neníčí. Já tam musím pro travinu, nevím. Oh no, ježišmarja, on jak se pomohl teleport, no, tak já s tím musím pomohl počítat, jo, že. Takže to trvá za celou věčnost, jo. Jdeme. No ne, jo. Zase musí trvat. V raketě letí, jo. Ježmarja, musím zvlášť docela zásah, no nic. Zpěvej, nejhody. No. Nejde. Jo, on týkon. Ježišmarja, on to musí být zase nahoře. Jo, tady to dílo, co ještě mám zmapovaný, jak to tam zase pozdraví na hrdinu. Zase vítá Krikov, tak. No to jde přeskočit, co? Ten svatozář, no. Aha. No, že už je to kolo, teda znám dokonale asi už. Takže budu koukat jenom tam na toho jezdícího nahoře. A tady teď prejíš, dobrý, takže můžu jít. A tady zase to s tím dělem musím udělat, takže musím skočit tam, kde ta raketa nestihne hrdinu zasáhnout, takže já tam skočím teda. No tak to jde jako vyřešit teda, ne? Dobrý, takže střelivo ještě, teď má 55 nábojů hrdině. Jdeme. Tak. Jak to vypadá? No, jsme zase taky jsme.
ona to nepřeskočí. Jo, já tam, možná bych se mohl schovat nějak, asi, takže, ale tak jdeme to udělat už asi nějak, no, takže opět zásah, že ano, takže zase nic, a zase nic. Tak, to spadne na minutě, ne. Tak to nejde zrovna tak jednoduše. Yeah. Zase. No takhle, jak skočím tam, kdy mi ta raketa nemůže zasáhnout, tak to je dobrý, to mi jako vyhovuje. Teda, no. Že mě zase zasáhne tady 200 dalších zařízení, když tady... Takže se to nedá vůbec projít. Takže ono to není teda jen tak, to jako není jen tak, to jako není jen tak, to je secret, no. Doufám, že to tady myslím. Ale tako, jako proč to nestříjí? No takže on nestříjí, jako zase když má nebo co, no a tady toho jsem si nevšiml teda, takže... No to jsem zase o něm nějak nevěděl, tak dobrý, no, tak dobrý. Ale... No, dobrý, takže to se nějak nepovedlo zase z toho portovat pryč, ten robot střílí teda, dobrý. Na to se... On se objevil navíc ještě nějak úplně divný, teda. Nekupujeni mě. A, budu udělat zákrok. No jasně, spáně tady na trny teda hrnu, tak dobrý. Co tam je zvyka, tohle grafika, jsem teda fakt zvědět, na co tady to bude, teda. Ježišmarja, já jsem to o tom dělu ještě věděl, na to nekoukám nějak ani. No, tak to je teda fakt skvělý, teda. A vidíte, jak je to udělané, že člověk může... Tady tohle, to někdy ta kola jakoby dělat pořád dokola, že jakmile začne v tom jednom jakoby intervalu, jak prostě se do toho pustí a začne jakoby od toho určitého místa dělat pořád to samé, tak jako když to dělá pořád to samé dokola, tak jak se ti roboti nějak v těch svých trasách nějak nemění, tak v určitém místě vždycky rozhodně skončí špatně teda. To je zvláštní, opravdu zvláštní. No. A někde se střílejte. Tak jsem se bral Ypsilon a jdeme tady na robota, to jsem ještě ani nepřemohl, musím ho zničit už. No, takže to stalo jeden život, že jo, on jako nejde nějak zničit nebo co, to je prostě nezničitelný zase. To je zase plán všeho tvorstva, to je tady bez kýdu vidět teda nějak. A musíme jít nějak řešit, ale to je zase všechno možné. Teda. Aha. Takže on ty navíc lidi nějak neskáče, nebo co. Takže jdeme tady aspoň. Nejde. Aha, takže opět robot, jasně. No, takže zase úžasná věc, že to prostě nejde jako nějak vyřešit, no. Ach jo, a už to... Možná jsem rád, že jsem se vůbec tady do těch zabezpečení vůbec jako dostal, no, protože jak tady to zabezpečení tak byla jako tak extrémní, tak... No, tak jsem rád, že se mi podařilo si jako aspoň trochu polehnout tady to kolo. To je nějaké těžké už. To je už nějaké těžké. Tak jdeme. Na věc. Ale jo, tak když je tak daleko, tak možná by se o toho dalo jít spray, že by to šlo ještě třeba nějak zachránit tam, ale já nevím, tak to je jednou už. Nic jenom asi nemůžu dělat, že jo, tak co. Tak jdeme, zase robu budu vstupovat hlavu, takže jdeme na to, tak, jasně. Tady jdu teda dolů. Takže on si dá šupku, zase kopne všechny strany lidé. Tak dobrý. Já tady musím mít nějak nahoru, počkej, takže to nevidím. A já tam potřebuji něco dát, jako by to vyskočil, takže on tam se nějak nevyskočí. Co, takže... to nějak nejde. Ale... Tak vybrem si tohle pole.
Vypnem své plán. A to nevím, kde teď, ne? Hele, tady je ten, jo, tady je ten sud, ono se mi jde posouvat tady se sudem, jo, takhle. A tady je klíč ještě, jo, je. Já jsem se bral klíč. A tam je to dát ještě, ale já nevím zas, kam dát. Tady všude ten sud, nebo koho mám dát, tak počkej, tak tady pro dynamit musím, že jo, takže to musím pro dynamit, to bude, co bude dát tady, jo. A ten druhý jsem tady, ne? Takže tam jdeme dát sud, ten, ne, dobrý. Tam mám bezpoň nějaký plán teda, tak fajn. Aspoň nějaký plán, jo, pak tady projít těma čemi vyřvat, takže tady všechno musím projít teda. Červený klíč mám, modrý získám, takže jdeme. A tady mám dát, tady, jo počkat, no tady má. Aha, tak já jsem to udělal asi nějak špatně, no musím, ne, tak možná, ne, to je špatně zase. Ale možná ne, jako ne, no, tak co budu říct, no. Já tu disketu mám, tak jsem tam měl teďko, jasně, takže to jsem tam měl s tím sudem nejdříve, tam proti náboje a dát tam tu disketu, takže to stejně nějak, bylo teda nějak úplně jinak, že jo, tak no, tak to prostě nešlo. No, tak jsem ho musel dostat za nás, takže přišel zase další zdravý, že jo. Místo toho, aby byl chvilku nezranitelný, tak dostal okamžitě zase další. To bylo teda dobrý. No, co já, tak. No nic, jo. Jeden byl zdravý, tý prodím. No tady zase robot opět jede, teda na maximum, jo. Takže on celý na teleportoval mrtvý, teda, ově. Tak to má zrekonstruovat, aspoň když umře, tak to má zrekonstruovat živého, ne? No. No, tak to má být zase těma detailama nějaký těch povídek, tomu třeba. Ježišmarja, robot, to je. No, dobrý, tak. Takže, vlastně to nejde, jako. Tak to tak nic, ne. Ah, robot si. No, tak a zdrám. Zase nevím, jestli to je, tak dostal dva zase, že jo, že to. No. Tak dobrý, tak. Jako extrémně, to nejde prostě, jako když ten tak, jako. Víte, co je, prostě je to těžký, jo, jako je to trošku hardcore už, tady se Secret Agentem, to prostě není jen tak, tak doufám, že tomu rozumíte, jakože. To je těžké, že to nějak provází tady tu hru. Oh je, procházím skrz mnoho toho. Ono to zase zásah, z ničeho nic. Ach jo. No, tak to budeme teď zase muset řešit. Další věci, zase ty na věci, ne? Zdraví, jo, teďkon zdrnu. Mám už jeli ten robot tady zase. Aha, tak on teďkon jeden, to je prvé dobrý. No, hra, teďkon se to povedlo, ne? Takže já jsem předtím před tou střelou, před toho svatozáří, robota svatozáří, utekl do teleportu, no tak to mi zachránil. To mi zachránil jako jediné. A jdeme. Tady. Počká, ale on teď zase má disketu. A, no tady jsem tu chtěl dát, ale ne, tady. No, počkat, tam je to. Tady. Má být. A jak tam dát? A jak to stejně nějak nejde? Tady. Ten se chtěl posunout ještě dál. Takže ono to zase nějak nejde. To jsem tady měl dát na kraj, skočit na to a jít asi. Tady. No, takže ono to stejně nějak nejde. No, tak to se nedostanu k tomu poli, ale tady. Tam mám disketu od tu, tady mám zjít. Vrátit tam, no. Takže doufám, že vás Secret Agent baví lidi, když tak zatím, že se bavíte teda všichni. To doufám, že. Hodinky jdou, no a teď jsem zase musím dostávat krkolomě přes překážky, jo, tady pozbírat klíč a smudrý. Už jenom to má tady. Tak já nevím, tak on to má přeskočit jenom, ne? Jako nějak. Tak jdeme zničit robote. Robot už musí jít, on to nějak zasek, nebo co to je. No tady, to se nějak nejde udělat, že jo, jinak dobrý. No teď to kondé je zrovna dobrý. Tak to musí jít. Takže jdeme ještě udělat tady cestu skrz. A
opět robot, tak zdráme. Tak, teď ho musíme vyřídit. Vystřílám. Ne, musel jsem vystřelit, jo, tak. Vyšlo mi to teďka nevyšlo. Trošku to vyšlo teďka. Tak. Jo a... Je takhle to mám jak udělat tím vrchem, jakože tam... Jsem mal dostat vrchem, takže on na to stejně ten sud nepotřebuje teda nějak. No, já jsem to chtěl udělat teda jinak, takže... To tady snad nějak nevadí už, no. Takže by to... Jsem dostat nevrchem teda, takže tady tou cestou dokáže chodit pořád dokola, tak to zase takový problém není, ale chtěl jsem udělat teda... To, že takhle tam jako na ten kraj... Tak já jsem to tam chtěl šoupnout, že jo, nějak tady. To má ten floppy disk, právě. Prostě si hlavně ho sundám. Tak, dobrý. Ježišmarja, ale zase na minus skákat, no, dobrý. Tak už to skoro bylo, vidíte, ne? To byla to vytoužená cesta, tak floppy disk tam dáme, ostrojíme po, ne? Takže jdem. Tak, to se povedlo krásně, a jdeme zase, je, ale ten druhý teďko, no, to bylo dobrý. Tak nic. Mám nějaké náboje, já mám náboj dost, nemusím bírat ani. Tak. No. Není zase robot, jo, takže. No, tak dostal si jinak zásah agence, tak dobrý, jo. Dobrý. Teď zase, takže tady to vyřídíte. Myslím, že tady u těch jednotlivých kol, tedy když už to pak děláme tady, takže záleží nějak na tom detailu, že se ten hráč nesmí o ten pohyb prostě splést, tak to je jako horší, no, teda když může být tak fakt na fest jako natěsno, že se musí přesně vypočítávat ten pohyb a když tam zrovna to má vymezené tím nepřítelem, že tam nemůže, tak to musí udělat tak, že... To musí právě nějak projít, že jo, jako upřímně ten hráč, no. Tak, a ty jsem obytal jeden život, protože co jsem toho robota nemohl nějak, jako nějak jinak vůbec zničit, no. No, nevím. Takže nic. Tak jdeme... No, ale tam zase budu muset řešit, jak toho robota vystrukuje tu hlavu pořád, no. Takže jdeme na to. Pojím půjdu za něm patrně, tak. No. Tak tady to zrovna nevyšlo. Takhle to přesně nemá vypadat. Takže já už nechám teda. A já ho potom... Nešlo zrovna. No, teď mi to seklo teda. Pokračujem teda. Tak, já jdu tady skrz. Takže jdeme na to. Tady máme papíry, zkouš půjdem přištej z toho jako a snad. Takže to musím pro dynamit teda, takže já tady to kolo tady do proskoumat. Tak tady se vrátí na zpátek teda. Tak. Tady ještě skočím, no. A teleportem si musím dostat bufy tam. A to něco, protože absolutně vůbec nevím, jaké místo teda, takže to je na začátek a mám tady klíče nějaké, nemám, tak to nejde zrovna, to musím udělat, to je klíč, to bych měl, modrý klíč, aha, to se nás zranilo dělat teda, takže tady to, to jsem teda nějak absolutně nepochopil, teda, to bylo teda fakt super. Tam je černý klíč, jo, a tam, jak jsem odkryl to pole, tak tam musím pro červený klíč, teda, tak dobrý, tak to budu aspoň vědět. Tak jo, takže modrý klíč a červený klíč by byl tady odhalen, a více klíčů tady není, jak ani tady v tomto kole. Ale... Jdeme tady aspoň... Udělat to, že budeme pokračovat, tak... Tak, dobrý. A je to... Ale to znovu musel zranit, když už tam skoro to bylo zase, ne? Ne. No, jsem zničil robota, ale jsme se zničili navzájem, teda úžasný, teda, prostě skvělý.
A vím, že se to nemůžu cítit nějak znamená dvakrát svobodně, nebo jak to je zase vymezený, nebo co, nebože. No, co, tak já nevím, tak to nemůžu nic udělat, já tam musím prodynamit, takže tam dám pak ten soud. No, co zase je trochu robota, že jo. No, zdej. Tak tento ty konstruje nějak úplně extrémně rychle. Dobrý. Teď to už bude asi třeba dodělat, teď já nevím, teď to dělá to úplně věčnost. Dělá to věčnost, třeba to věčnost, tady to kouš. Jo, a půjdem tady dělat i to, že jdeme pro naboje. Tak já jsem sebral. Tak, tak. Nic si nikdy jistý. No a teď to robot, jako vyřídit zase, no, takže jeden pozdraví teda všude automaticky, že jo? No, dobrý. A tak skóre nebude, no, tak v tomhle kole skóre asi hráč nějak nečeká. Já bych teda přesně chtěl vidět, jak tady to řeší někdo, kdo ví, jak na to teda, tak to bych chtěl vědět. Jak to někdo řeší, kdo ví, jak na to teda. No, a teď to aspoň pořádně střílí teda, no, takže dobrý. Tak jsem zničil robota aspoň. Tak jsem zničil robota, dobrý, já. Tak, mini. A jo, tam musím dát ten dynamit, takže mám kartu, tady odjistit to. To slova pole. A to vezmu. Takže musím vzít. Modrý klíč, pak červený klíč, tady dáme teď. Tady, tak, poprysk. To byla reaktuální pole. Jo a... Teď to musím dát dolů. A chtěl vezmu ten klíč aspoň. Jo a tak, tady už to půjde teda nějak. Teď potřebuji běhnout na tu raketu právě. Měl čas zatím skákat tak na ten sud, tak a... Teď jako nějak půjdu, tak on zase ztratí zdraví, že jo, no, takže dobrý, tak. No, tak mám modrý klíč, takže... Dobrý, se povedlo. Takže už jsem červený. A... pak... počkej, jak se dostat? Jak si dostat teďka? Sáme, jak je tam to pole? Aha. Jo, takhle, dobrý. Tak jo. Takže dobrý, když to pokračuje dobře, to je. Dobře. Tak, to se. Tak, to mám, takže už. Se teď jenom dostat nahoru a potom to už tam vyřeším aspoň nějak. Tak. A jsem chtěl se bude ještě to Y, no, tak to už tam teďko nechám. Tak uvidíme, jak to tady bude vypadat. Tak, se sestře minu, ať mám bezpečnější průchod aspoň. A jdem, jenže je modré dveře, teďko červené dveře. A zničím satelity. A pak budu muset... Teď musím už do východu jenom, takže... Tak to je to hotové, tedy... Mě stalo dva životy, protože to bylo nastražené, takže on... Jako hráč to zdraví tam musí nějak jako přijít, jo, takže on to prostě nejde nějak zachránit. No a musím skočit na minu, že... No jo... Tak to je škoda. Takže bohužel co je znovu, tedy teďko... Takže je to zdraví tedy, co nedokážu absolutně vůbec udělat bez jakékoliv, bez té ztráty tedy. Já jsem musel skočit na minutu zrovna. Ach jo. Musím skočit na minutu, ne? Dobrý. To je drsné. A tak to bude asi tím, už jsem vezmu ten pro jistotu. Tady vůbec to nějaké to ještě. Takže jakmile jdu tady len z... No, tady do tohle, tady toho teleportu, takže musím automaticky střílet, že? Musím střílet.
pistoli. Budu si kombinovat s pistoli, budu tam střílet automaticky. To se má vydat. No, tak to teda zase dopadlo, že? Tak to bylo teda úžasný, fajn. Porty. Extreme. Ne, on se zranil hrdinu za stvrtnice. To se To nejde, jako to. Dobro vítězí nás dále nevěstí, jdeme počítat. Ach jo. No teď střílej, tak střílej, aspoň jdu střílej, když mám zase než tam objeví, no, tak teď jsem to zvládnu, že no, tak jdeme to robotu udělat, aspoň, jo, krása, střílej, ne, no, tak to se nějak nejde. Tak to je brutalita, to je, tady je to kouš dodělám, se vyvážená tendence jedna za druhou, ale zabíjení, pane bože, musím pozabět z těch všichni přátelé. No. Hurá, už je to na budoucí cestě. No, tady dostřím. To je zas... No tady oni jezdí ten... To běž, se mi jezdí. Taky dostřím. Pojď, běž, dostřím. Jej, je to běž, třeba věčnost. Víš, nejde dnes. A tady to není rozstřed, ne? No to není rozstřed, ten plech, jak tam je to. No jo. A to jsem zrovna chtěl střílet aspoň, no tak nic. Tak nic, tak to nějak nejde, no. Když Maria jsem si zranil. Takže. Zále si budu povedno aspoň udělat nějak užitečně. Oje. Teď si počkám na robot, to nejenom. Jak bude kam měl tušený zády, to bude lepší, to bude hodnější pozice. Takže, vrata, čupanovka, dobrý, tak to tak vyřídě, tak pojď. Krása. No jo, teď mám kartu, takže musím znovu jít zase tu cestu znova. Tak. A půjdeme tady udělat skok, tak. Yeah. Skvělá voda, byl už mám hotový, dělí. Oje. A teď se to naštěstí povedlo zvládnout bez nějakých vážnějších úhon. Konáže, víte, lidi tady asi, no přesně mu zase vysvět tu raketu, že jo, takže. Ty životy trošku nevyšly, teda. Potřebuji dva životy tam mít na tu běž, jak tam střílí, to jinak nedokážu udělat. No to ani nějak jinak udělat ani nemůže jít, já nevím, jak to budu udělat. Možná už jsem nějaké životy, jak tady půjdu toho laseru, akorát, že tady to dělo. To prostě nejde, aby nějak odehnalo tu střelu, to je tam udělané přímo, takže on jako to zdraví prostě musí přijít, jo. Takže s tím nejde nic udělat. Dostal zásah, jasně, tak byl by udělané tady tohle kolo, to je úplně divné. Takže já už vím, že ten život mi na to stačí nebude, tak já to musím udělat teda znovu, takže dám jako vidět tam. Dám tady Arend map. A uložím hru, tady mám tady save. Jedno dáme, game save, jdeme. Dobře, co tady zase vyřeší. Aspoň to mám uložené, tak to mohu být jistější tady, co se vrát.
200 000 je to fakt. Tak. Co jsem v bezpečí předěl teda. Dobrý. Nice. A škoda, že toho portu nejde jenom nastřílet ty střely, že by tam nastřílel z ničeho to nepřítel. Tak to by bylo dobrý. Tak, a teďka budu muset počkat, až ten robot nějak odjede, nebo jak tam udělat, co tam bude zase. Tak, no, ještě jsem se mohl před nima schovat, dobrý, takže mám teďka dva životy a ty musím teďka zachovat. Co je, potřebuju to aspoň vydržet, nějak, tak. Ježišmarja, spálíme, jako teď cítit. Tak, a jdem. Teda, teď. No, teď jdu snad dobře už. Vyřešit. Tak. To bude zdělat. Tak, dobře, to jsem vyřešil. Krása. No jo, a disketu. Jdu tady od disketu. Jdu tady vyřešit tu disketu. Takže disketa. Bude tyko dáno. Vypínám laseru, tady disketu. Krása. No. Tak, teď tam schodíme sud. Mám naštěstí připravený život, tady, který tam budu muset obětovat nějak. Tady udělat, protože to nějak nejde, jo. A teď jsem o něj přišel samozřejmě, protože tady jsem skočil na robota, no. Takže s tím si nějak nic nezmohu, jakoby. No, tak to je celé teda nějaké divné. Jo, ty jsem to chtěl přeskočit, zase nech to nepovedl. Tak to nic. Nekečepám. Se chvilku čekám, jenom to udělám. Pustit. Spát, no. Zbytečné zranění, děláme, jasně. Škoda. Když to líbí, něco to líbí, jo. Takže musím mít na věc. Pokračovat. Jiný přátel by bylo v pohodě, by bylo v pohodě. No, zdraje. No, tak snad neutekl před tím hrdina. No tak já nevím, co je s tím robotem, to nejde, prostě nějaký divný. Co je to nějaký divný, zase jsem poslal jeden bod zdraví na robota. A to jsem přitom vůbec nechtěl. No tak nic, tak co? Tady to vyřešit. Tak já tady to můžu dát dolů teda. Jasně. A nebo zase jde. Tak krásně vyřešen. Naštěstí jsem tady vyřídil tanky tady. A vystřelím. A teď to stojí jeden život, že jo, takže to se přesto nemohu jinak dostat, jako vůbec. No jo. Vezmu psovanou na věc. Zase to tady budu muset dělat znovu. A tady robot už není, tady jsem to vyčistil, to je krásně vyčištěné, krása. Tak. Tak klíč. Klíč by byl. Tady se tady. No,
on tam musel naskočit, že? Ach jo. To začínám... To začínám přestávat bavit pomalu, teda. Většině přijdu jeden bod zdraví a zase s tím mohu udělat hru, teda. Tak to je teda fakt super. Já tyko nemám už zase to zdraví pro to, abych to mohl dokončit, to je tady to kolo. Zase přišel o zdraví a nemůžu to vůbec nějak dokončit, jo, tak to je. To je pan bože smutný. Smutný toto smutný. Smutný. Co to musím udělat, to jako, nemůžu to nechat prostě jen tak, jo. To nedokážu nějak udělat asi teda. Tak jdeme na věc teda aspoň. Tak, já jsem tady skákal vedle, tak to jsem zase někde vyhnul do prčení. To ani nemůžu jako udělat, protože zase na to nemám. Životy bych na to neměl, ne? Jak to nemůžu udělat, no. Ach jo. Tak jdeme. Hura. Tak už. Robot, pojď bojovat, tak. Já jsem to vyřídil napřed, aha. Dobrý. A ještě tank, vyřídíme tank. Jasa. On ten bude tam nechat, já už to nějak dodělat, je to kolo, pane bože, zase já nevím, co mám na ten to připravit. To bude zase to věčnost, že on tam ten robot bude zase hodiny, nebo jak. Jak to ještě udělal, tak blbě, že on tam ten robot není tak udělaný, já nevím, co tak udělaný, nevím. Ten robot, když má tu dělat chci, jdem. Tak a ten robot bude doufám pryč, ty když tam půjdu, nevím. Když začíná zase tady být nějaké toho bodu 0, nebo co to má zase být, pane bože, ani nebo si rozstřílet zase. Hura. Takže mě to zdraví se nějak stalo, že jo, tak pane bože, to je zase dělání robotu, musím řešit. Roboty. A počkej, to je ale já bych, že jsem to zničil toho robota, jo. Já mi ho zničím. Tak. Naštěstí hrdě ani nedostal nějak zásah, já vím, že on to jako průchozí, jako ne, že prostě zase z toho taková slas prostě to jako není, jo, jako to je. Takže jdem. Jo, zničím to minulu. Tak. A naštěstí mám zdraví dost, takže budu dělat tady sacrifice tady, takže to už to lépe nešlo tady vyřešit. Škoda, kdyby ta raketa šla aspoň jako rozstřelit, že jo, že by šel rozstřelit nějak. No, on mi tam musel ještě z nás zničit, to ne teda. Ten je. Tam robot sundal. Tak, a nevím, co tady s tím robotem, ale nejenom bych žádnou taktiku. Počkej, tak on to si... Ty střely bych tam možná naladoval, no, tak... On to si tak porůznu prostě, ten hrdina. On si nějak ty dvě střely, nebo to si tak nějak divně prostě, takže... On to si nějak nejde, že? Jednu. A tam bude zase robot buchy jak dlouho. A on nestřílí právě hned, jak se tam objeví, že jo, takže já to prostě nedokážu nějak jako udělat, no, tak jako musím být na něj, protože to zase to neřeším nějak. Ale já tam, když je ten robot jakoby uhrděný, tak to hrdina střílí teda rychle, no, ale tak nic. Tragédie největší, jak to nejde, tak to nejde, a pak už to jenom veze zase, takovým tomu pofialným rytmu prostě.
to dělám pořád dokola, jenom a nic s tím nejde, že jo. To je takový zásek, zase nedá vůbec udělat. A disketu nemám ještě ani disketu, no. Bude robot střílet, že jo, takže střílej, tak, já jsem to samozřejmě zničil krásně. Tak, to mám zničil minul, ale dobře, takže musím teď už jenom udělat s tím sudem a ach jo, zase tam skákání, jak jsou ty dílové věži, zase tam musím přeskakovat, tak to bude opět extrém, to tam musím přeskákat, že jo. Ale ten modrý klíč mám, dobře, modrý klíč mám, no. Jak to nemělo být? A tady tam na dolů. Jdeme to na... Vyřeším to. Z toho věří to aspoň. Tak jsme na ten sud je tady takhle nic vidět, no tak... A pojďme to udělat teda. Je to brutal, je to teda už. Jdeme. No. Tady to vyskočím, tak ne? Jasně. A teď už mám... Teď nevím prostě jak slíz, jo, aby to Rio nezasáhlo, no. Takže... No. Takže zásah prostě automaticky tady čeká hrně, takže 25 000 tady v tom kole, to nevím, kdo by to nějak vyřešil, ale 25 000 tady hrdinu prostě nějak nečeká teda. Tak teď jdu ještě poštěvený klíč, vyřešit tam. Můžu tam vyřešit právě. Červený klíč a satelit ještě. To bude tady teda. Tak jdeme tak. Jo, už to jde. Dobrý, tak. Ale počkej, to pole jsem ještě nevypnul, no, takže to musím dělat celé znovu, teda. Dobrý. No, teď zase dostal zásek. Ježiši Maria. Tak se to nemůžu udělat, no. Dobrý, no. Jasně, tak, tak to jdeme. To jde, tady. No, takže. To automaticky nemůžu už prostě. Prostě vůbec nedokážu vyřešit, jo. To je úplně smutný, stáně se. Jasně, takže. Tak kam bych tak skákal, aby ten hrdina ten zásah od tady si nedostal, tak budu skákat tady na ten kraj nějak. No, takže to si nějak nejde, že? Vadí mi to prostě, jak je tady udělané, že to tak těžké, až úplně moc, je. To tak hrazeno zbytečně udělá zase skok trošku, jako, samozřejmě si není jen tak, že jo. No. No, dobrý. A jdem. Aspoň tak, jdem tak. Tak. A už se někde přeskočí, ježišmarja. No, když zase mám zase na to zdraví, jo. Co bych tady blbnul. Celá tady ta hra nějaká divná, ten Secret Agent. Udělaný divně prostě. To udělaný špatně prostě. Co nedá zase přemoc. Ježišmarja, to zase nemám zdraví, že jo, abych to mohl pokračovat. A... Tak se zase zraně někde nemá, zase se zraně někde se nemůže zraňovat. A... aspoň zničit nějak, no, tak ono to nejde. Tak tady to teda to už začíná být takové trošku až jako blbě, jako prostě. Přesně vím, že tam je co dělat tam nahoře, já tam nemůžu, to prostě nejde jako nějak jinak udělat, já musím čekat. Musím čekat asi někde úplně jinde, ono přitom jde jako vyřešit jednoduše, že já tady takhle půjdu kousek od něj a je to, jako. Takže já to tím jako vyřeším aspoň. Tak, obrát bude opět vyřešen. Tak jsem zničil nepřítele, to je dobré. To jsem rád. No, tak se plechvítám na všechny strany. Tak si je tam nechám teda.
Střed tam budu muset nechat, na teď robota ještě. Takže jeden bod zdravíte, na to jsem už investoval, no. Sacrifice, no, to dělá vždycky muka, že jo, s tím zdravím, on s tom to zdraví. Jsem dával vždycky pryč. No, za to dostává pak ty griffy většinou teda, tak to já nevím, jako to s tím griffem, to se mi líbí, že jo. Tak to mi uděláme. No, prostě to není nic jako nějak špatný, jo, tak... Jediná věc, já jsem ten sud měl schodit dolů teda, takže... To je zase menší chyba teda. Tady by to udělat teďko, takhle, tak... A jdeme na věc, super... A to musím zase projít teda. Tak, jdeme tady. Tak, tady. No tady já jdu. A on tady nemůže vyskočit, jo, tak jsem ten sud měl použít stejně bych nějak jinak aspoň. A to musím dát tu disketu, abych se tam vypil, teda. Roboti nahoře, roboti dva, no, tak tady ty miniboti, ty aspoň, nevím jak se můžu dát do základy jako nějak mini, jo, že to tam zaminují a to jsou nějaký sebevrazy, protože se dají základny mini tady a tam to zobrání. Tak jako když to mají v nějakém kanále tam tu vodu, tak to jako chápu, jo, tak prostě, když to uděláme, tak jo. No, když to zase hlině zase, že jo, to jsem tam ještě nezbíral ani tu vytouženou věc, takže ono jak mu nejde dokonit to zdraví, tak to je prostě ubojí, úplně špatně. Musím mít ještě sebrat ten sud. Musím mít vyřešit, jo, tady prostě mě to nebude stačit zdraví teda, tak prostě pohoda, teda vyváři díky teda, mi připravil po nějaká jako sraností o dva body zdraví úplně zbytečně, já jsem přitom, ale on to jde tady, jako projít teda. Tak to jsem rád teda, že to jde tam projít, teda, tak jo, dobrý. On tam jde teda projít, to je dobrý. Dobrý, takže mám teda bod zdraví, dobrý, akorát teď toho robota ještě nějak vyřídí tu čině, tak to se mi taky povedlo, takže no to jako nějak jako... Já bych tam dělal na ty body zdraví ještě vždycky tam. No a teď bacha na minu jenom, že jo, takže... Nějak to musí být už pohodlý. Tak. Dobrý. Anem. Já vyjde ze východ. Ježmarja. To bylo tam na začátku zase, takže já tam musím jít zase na začátek nějak. No. Tak. Anem. No, východ tam na začátku. Tak jdeme na začátek. K východu teda. Tak jo. Tak, to by bylo, a tady ten východ. Že ano, jo, už je hotové, tady to co je. Ne, ještě zdraní znám, to je dynamitu, tak dobrý, ne? O já, už je hotové, haha. Uje. Takže krása, ne, to krásně hotové, teda. Jsem rád, že jsem to už vyřešil, konečně, zase další kolo, takže. Save game, no, já se to odložím. No, takže tady kolem to lidi. Ode mě pro vás tedy všechno, takže když tak lidi asi sami rozloučím teďko. No a rozhodně si sami tedy já ražerem tedy loučím prostě a jestli vás mohu poprosit, tak ještě předtím než úplně odejdu, než tady zakončím úplně, tak když nějak tady na video ohnete, dejte u něj klidně like u mého videa. Ano, dejte mu like, když tak nemusíte hodnotit nějak záporně, to nemusíte snad vůbec, dejte klidně like, takže když tak díky, jestli ohnotíte, tak díky moc tedy. No a tady to je prostě všechno. To není pro vás, takže když tak určitě můžete napsat nějaký komentář třeba, nevím, jestli vás něco napadne, teda můžete
to brát, to nemá věda asi jako zábavu, jako že se bavíte, tak to já vím, a napište třeba něco zábavného, co nás bude bavit, třeba můžete být vtipný. A tak lidi, když tak, takže už teď to všechno, jestli jste se stali mými odběrateli tedy, tak lidi díky, když tak moc. A já se s vámi a režim teďko loučím, takže dáme quit. A dáme to tady do dosu, takže já to ukončím, jenom teď podepíšu se, nevím jak jsem za ní hrál. Ranger, dáme tady top secret. Ranger top secret, ano, to jsem tady já teďko nahrál. 324 650 jsem nahrál, no, tak tady to tady ode mě pro vás lidi konfukne všechno, takže díky mým odběratelům prostě, že mě podporují, že jsou se mnou, že píší třeba hezké komentáře, a tak to děkuji vám jenom také, co píšete třeba, tak jo lidi, tak se prostě mějte lidi, čau, lidi mějte se, čau, čau.